poctivému farmáři otrávili půdu i vodu. A oni by to chtěli zahladit pěticifernou částkou. Co šesticiferná? Obrovský skandál. Snažíte se to hodit na mě? Ty vrty jste tam nechal udělat vy. Vyústí do otevřené války. Jestli mě okradou o můj domov, tak jim seberu ten jejich. Nevím, kde si sakra myslíš, že jsi, ale tohle je Houston, město vítězství, zlato. Ve jménu ďábla. V pátek ve 20:15 na Joj Cinema.